minut, jak nám na základně pokračují. Holky, půl minuty. Takže můžeme nastartovat stroj. Mrkneme se na půl spojky, jestli se nám nedotýkají. Takže stroj můžeme nastartovat. Ustrojenost máme. Ličko, gatík, opasek, přinabu, krátký nebo dvojí rukáv, jednotné ustrojení. Bezva. V minulém časomíru startovní čáry se nedotýká. Připraví, pozor. Takže holky jsou jich za nám odstartovali, tak potřebujeme košíček. Našel by vám se ponožením do kádě, v pořádku.